Vítejte u Jorskových recenzí. Vítám všechny diváky u mého dalšího unboxingu a dneska tady po delší době máme balíček od mého sponzora a fanouška Daniela. Jak víte, tak Daniel mi v minulosti posílal dosti balíků s příspěvkami do sbírky a já jsem mu za to vděčný. A tím pádem se stal v průběhu vlastně té doby mým sponzorem, protože opravdu jeho balíky jsou vždycky celkem dosti štědré a mě to překvapuje a opravdu jsem mu za to vděčný, že vůbec to mě vráží peníze. Ale tak na druhou stranu už jsme s Danielem tady měli několik speciálních videí, kde jsme se bavili o Marvelu a v budoucnu plánujeme natočit nějaké další, protože byly úspěšný. Tentokrát si samozřejmě napaškal VM něco jiného než Marvel. A už tady mám balíček, který mi Daniel poslal ne z Londýna, ale je to balíček, který obsahuje věci z Londýna, protože tam byl opět na návštěvě. Takže by tam měly být nějaké věci, které třeba tady nepůjdou normálně dostat. A samozřejmě mi k tomu poslal opět dopis, opět další zprávu. Tentokrát je zkrácená, protože Daniel si pamatoval, že, nebo pamatoval si, Daniel si zapamatoval z předešlých videí, že diváci nemají moc dlouhé, rádi moc dlouhé zprávy. Takže to si jdeme rychle. A po poměrně dlouhé době tě zdravím u dalšího balíku, který je tentokrát napěchovaný hromadou všemožných figurek, jež by tě na 100% mohli zaujmout. Jak jistě víš, před nějakou dobou jsem byl v Londýně, kde jsem si to nejenom během 3 dnů plných zážitků parádně užil, ale zároveň jsem stihl nakoupit jak pro sebe, tak pro tebe. A všechny úlovky jsou přímo zde. Kromě toho jsem však stihl nakoupit i 2 kousky navíc, takže o to více můžeš být rád. Zároveň bych měl jednu speciální zprávu pro fanoušky. Bacha, lidi, to je pro vás. Jak jistě víte, kdysi jste na tomto kanále mohli narazit na speciální videa, o kterých jsem mluvil, ve kterých jsme rozebírali, co byste teoreticky mohlo dít v rámci plánovaných filmů z MCU. A myslím, že do některých věcí jsme se trošku strefili, do některých vůbec. Vzhledem k tomu, že mnoho z vás opravdu chtělo podobný speciál, opět jsem o tom už mluvil, a znovu předběh chudáka v dopise. Rozhodli jsme se tedy, já a Jorsk, že tohle zopakujeme. V tuto chvíli sice nebudu prozrazovat, jaké téma jsme se vybrali tentokrát, ale oba dva vám můžeme zaručit, že se jednoznačně máte na co těšit. To můžeme zaručit. Nože pro tento dopis by to bylo asi všechno. Vím, že se jedná o dost krátký dopis, ale dle mého názoru je tato délka docela ideální. Držím palce v natáčení, přičemž kromě toho ti taktéž přeji mnoho zajímavých figurek do tvé sbírky. Zatím se měj a hodně štěstí. Daniel Palička, Dan. Takže tentokrát bohužel to máme bez komentáře k figurkám. Za to tady máme nějaké figurky přichystané. Takže máme tady z DC Comics Designer Series Darwina Cooka jako Batmana. Ne, Darwin Cook je ten designer, ale máme tady od něj Batmana. Designer Series, jak už napovídá název, je série, která vlastně vydává figurky z DCčka od různých komiksových designérů. Jak můžete vidět, tak tady kromě Batmana je i Supergirl a Harley Quinn. Všechno samozřejmě od Darwina Cooka, nebo Cook, Darwin Cook, který je kreslil. Takže tady máme hlavního Batmana. Děkuji, Dané. Takže DCskáři se aspoň můžou po delší době zase těšit na nějakou recenzi DC figurky. Dále tady máme Rose ze Star Wars Ježišmarja, The Last Jedi. A když už jsme u těch Star Wars figurek, tak zde je i Han Solo z epizody 7. Což je mimochodem na tu velikost celkem poměrně povedená figurka. Je tam celkem možná v tom i vidět ten Harrison Ford.
A pozor, tohle to je celkem hustá exkluzivka, osobně mě to překvapilo, nikdy jsem to neviděl. Je to takzvané, tu postavu znám, ale nikdy jsem neviděl, že má figurku, je to Spider-Ham, kterýho jsem viděl v komiksu ze Spider-Gwen a doteďka jsem si nebyl jistý, když jsem četl ten komiks, jestli je to fakt reálná postava, anebo si ho ta Spider-Gwen představuje, nicméně tam s ním mluví, prostě Spider-Web, že by se dalo říct. A fakt mě překvapilo, že to má i vlastní figurku. Samozřejmě je to z DC, z Marvel Legends, pardon, ne DC, z Marvel Legends series a když zkompletujete tuhle tu sérii, tak sestavíte Venoma, který vůbec nevypadá zle. A je vtipné, že v téhle sérii je samotný Venom, ale vy pak zkompletujete ještě většího Venoma. A kromě Venoma je v téhle sérii Carnage, pak nevím kdo, a pak další ze symbiontů a tohleto Marvel's Typhon Mary, ale upřímně nevím, jestli je to přímo název postavy, anebo je to název jakoby té skupiny těch figurek. Nicméně Spider-Ham má tady ještě alternativní hlavu, pravděpodobně stylizovanou do Venoma, když by ho pokryl symbiont. Takže tohle je opravdu překvapení. To vůbec ani neříkám upřímně, fakt je se překvapení, protože tuhle figurku vůbec netuším, že jako existuje o téhle figurce. Pak tady máme Wheatleyho z Jurského světa, což byl hlavní lovec, dalo by se říct jeden ze záporáků, který tam sbíral dinosauří zuby. Je to jedna z figurek, kterou jsem vůbec tady neviděl a upřímně ani nevím, že existuje. Takže s tím jsem taky celkem překvapený. U nás jsem ji fakt jako neviděl. A jako poslední třeštičku na dortu, tady máme Ratcheta ze Transformers Studio Series, což je díky Danovi první figurka ze Studio Series, o který si všichni píšete. Je to série Transformerů, která vychází vlastně pod taktovkou jak Hasbra, tak Takara Tomy. A jedná se o prakticky ty nejlepší Transformeři figurky z filmu, je podle, už samozřejmě podle toho názvu. Takže tohle je prakticky topka, co můžete dostat. Jo? Tohle je Ratchet, je to deluxe verze, celá ta krabice se dá vlastně rozložit do diorama k figurce. A samozřejmě další ze série jsou Bumblebee, Stinger, který má konečně pořádnou figurku, a jeden z Dreadbotů, Crowbar, který má vlastně taky poprvé figurku. Další zajímavostí je vlastně u Transformers Studio Series figurek, že jsou dělaný do měřítka. Takže vlastně ty figurky, i když jsou deluxe, lídři, voyageři, tak svoje měřítkem pasujou. Takže oni vydali například lídra Blackouta a k němu potom voyagera Megatrona, aby prostě k sobě pasovali velikostně. A samozřejmě Studio Series se zabývá pouze filmovýma figurkama ze všech filmů, takže tohle je prakticky Ratchet z prvních filmů. A můžete právě vidět Stingra, který byl ve čtvrtým, stejně jako Crowbara, který byl ze třetího. Takže dámy a pánové, tohle je první Studio Series figurka, určitě ji budete pak činit chtít věc recenzovanou, takže já se do toho co nejdřív pustím, protože to zajímá i mě samotného. Takže opravdu tohle co byl napěchovaný balík, který skrýval nejen překvapení od Dana, a myslím, že i pro vás diváky. A vy samozřejmě můžete psát do komentářů, co budete chtít vést první zrecenzovaný. A těším se vás někdy u dalších videí a samozřejmě ještě jednou hodně, hodně, opravdu moc hodně děkuju Danovi za tenhle balíček.